Dámy a pánové, a naším dalším hostem je David Žbirka. David Žbirka tady studuje, že jo? Už dostudoval. Už dostudoval, ale vlastně už delší dobu spolupracuje s otcem, ale i s maminkou, ale hlavně s otcem na výrobě klipů pro jeho písničky. No, no to s ním jde tak pohromadě. No, s ním jak to s otcem vůbec jde tohleto? Je to svízel? V pohodě, tak on přijde a dělá to, co se mu řekne. No. Jo. Základ je, aby otec byl poslušný, no. Protože jinak jsou s tím trápení. Ale tak vy jste tady studoval právě video a tyhle ty věci, že jo? Studoval jsem bakalář a magistr filmařský vlastně. Filmařský. No. A to je vaše můza? No a vy děláte ještě taky muziku, že jo? Je to tak. Vy máte s otcem tohle společný, že taky chcete muziku, pak máte společnou tu anglickou část rodiny, že jo? Přesně tak. Vy tady máte pořád příbuzný? Žije tu prastrýda, který mu už je 93. Dneska jsme s ním byli v hospodě, jo. V pubu. To se děje pravidelně, každý třeba 2 týdny nebo tak. On si teda dá vždycky víc než já, ale... No, tak je vidět, že se těší výborný kondici. No to se těší hodně výborný kondici. To je rozhodně. A muziku, máte svoji kapelu, že jo? Mám svoji kapelu a potom hraju ještě ve 2 dalších kapelách. Ve 2 dalších. Jak se díváte také na tvorbu otce? V pohodě. Já reálně poslouchám docela dost tátový hudby, obzvlášť taková druhá polovina, nebo tak polovina 80. let. 80. let. Měl takový lepší období tohleto pro vás. No tak já poslouchám hodně věcí, jako Depeche Mode, to v té době tak trošku se pohyboval v těchto jakoby prostorech. Takže... Jo. No a nějaký spor umělecký máte někdy? Tak to taky musí být, ne? Umělecký spor? No když děláte třeba video ke klipu, tak to táta to nechá celý na vás a do toho nemluví vůbec. No tak tam jde o to, že je to táta proti mně a štábu asi 20 lidí, takže... Tam je oslabený výrazně. No výrazně. No ale a vy s tím neprobíráte ten koncept vůbec, jo? Ne, tak to rozhodně jako koncept to... Ten klip vždycky začne tím, že mu řeknu, jaký mám nápad a on ho musí jako schválit. No. A musí ho schválit, to jsem chtěl vědět. No tak většinou ho schválí, no. Jo. Zatím teda. No ne, protože to je to důležité, jestli s ním probíráte ten koncept, no a pak se to nějak realizuje a pak se teprve vidí. No tak naslepo bych ho tam asi nebral úplně. No, to by... Ne? No tak jako by asi by to bylo zajímavé, ale nevím, jestli by na to... Jestli by s tím souhlasil takhle. Jestli by s tím souhlasil. No ale tak, abyste byli u toho natáčení v tom Abbey Road, ne? No, ono jich bylo pár, no, takže byl jsem tam na několika těch jako sessions jejich, což byl zážitek. No, to musí být zážitek, nebo tam, pro mě je to takový posvátný místo, tak já samozřejmě jsem od toho oboru trošku vzdálený. Posvátný místo to je rozhodně, no. Obzvlášť když člověk viděl jako spoustu fotek a záběrů z toho studia, nejenom z Beatles, ale Pink Floyd a spousta dalších lidí, co tam nahrává, tak když tam potom sedí a vidí ten prostor kolem sebe, tak to je... A vy děláte jakou muziku? No, jako všechny ty kapely, ve kterých hraju, jsou nějakým způsobem alternativní a každá je úplně jiná. Alternativní to je takový široký pojem. No tak jedna z nich je punková, taková kapela, takový rámus trošku. No to musí někdy být, no. Potom ta další kapela, kde hraju na bicí, to je Golf Alpha Bravo, ta punková, to je Human Pet. V Golf Alpha Bravo hraju takový trošku jako 60-kama, 70-kama říznutý jakoby rock. Aha. A můj projekt Sunbrilla, kde dělám vlastně svoje písničky, tak to spíš zní trošku jako takový 90. Říká se tomu dream pop. A co současnost? Současnost, já poslouchám jako spoustu aktuální hudby, ale ona jde o to, že aktuální hudba skoro ve všech případech je nějakým způsobem tak pomíchaná z různých žánrů, no, odvozená jako z různých jiných. Jo. Naše generace vlastně nemá nic originálního, my jen tak jako děláme takový pláceme dohromady různý věci. No a vy jste sem přišel z Česka studovat, jo, takže To už bylo před těma 4 rokama, nebo kdy? To už skoro 6 možná. Je to, rozhodně je to 5. 5. Čili rozhodně je to 5. Je to 5 let. Je to 5. Čili před 5 lety, takže jste tady žil jako student, nebo byl jste u té rodiny, u toho dědy, nevím, to je nebezpečný, nebo strejc. Ne, on žije za rohem od nás teda, ale se spolubydlícím jsme bydleli kousek od něj. No. Kousek od něj. No a jaký to bylo, když jste přišel, tak měl jste tady nějaký problém, nebo zvykal jste si na to, na Londýn a na tohle? Tak my jsme sem lítávali už, jako, už předtím malý. Relativně často, takže já jsem byl do jistý míry zvyklý. Jo, na to je součást rodiny přece jenom. No jasně. A ono v podstatě, když jdete na tu univerzitu tady, tak tam je tolik cizinců stejně, že v podstatě jako si na to zvykáte spolu s nima. Takže to... Jak je to tady s holkama? No to je docela velká otázka, já nevím teda. Proto jsme se tady sešli, aby jsme si je tady položili. No to je právě tohleto vědomí, že to je spousta cizinců, spousta kultur, zvyků, tradic, jiný prostě. No tak jsou tu různý lidi, no, z různých míst. No tak já bych rád slyšel od někoho, kde v takovém aktivním věku, kdy tohle může studovat nebo popsat, tak jak by se to dalo charakterizovat? Na co bych si měl dát pozor třeba? Na co si dávat pozor? No kdybych teď přišel studovat třeba muziku sem, bylo by mě 25, že jo, no tak na co bych si měl tak dát bacha? Jako, co se týče holek. No já. V ostatních věcech mám klid, jako. No tak co se týče hudby a holek. No to, jo takhle, no. Tak důležitý si nehrát na to, že jako vy tomu rozumíte víc než oni, protože jestli oni taky teda s váma studují hudbu, nebo s váma studují film, ať už s váma studují cokoliv, tak jako oni tomu asi taky budou rozumět. Ne to jo, ne, ale já myslel celkově takový ty zvyklosti společenský, jako můžu jí pozvat k sobě. Na... No, tak to asi musíte, jako v jistý moment. Ne? No ale když... Přijedete do Česka, tak tam jedete za kamarádama, nebo co tam? No, za kamarád, tak občas za prací, když točím něco pro tátu, nebo pro někoho tam. Za kamarádama rozhodně. Přátelé? No. No ale třeba mě zajímalo ten rozdíl v té konverzaci, nebo v tom společenském přístupu k český holce a tady v Británii té studence, že jo, tam. Nebo k Angličance. Je tam nějaký rozdíl, nebo není? No jak říkám, řekl bych, že tady můžou být na některé věci citlivější. Dobře, to už jsme si řekli, ale mě teď... Progresivnější. Ale já myslel takový ten elementární, tak v Česku mám celkem představu, jak to funguje, ale... Jako do jistý míry to asi bude všude tak nějak podobný, že jo? Jo. Já bych vám tu rád jako dal nějaký rad, nějaký... Jako ne, já nechtěl rady, no. Jako triky a... Já jsem tak chtěl reflexi mladýho tady. To musíte Žbirky, intuitivně. No, tak intuitivně. No a když jste v Česku, tam taky děláte klipy někdy? Vlastně, když nad tím přemýšlím, tak jsem tam asi netočil nic pro nikoho, kromě táty. Točil jsem tam jeden svůj klip pro svou kapelu, ale jinak... Točil jsem tam nějaké jakože, instalace umělecké, co kamarádi dělali a tak jsem natáčel a střihal a tak. Ale nedělal jsem ten klip, vlastně žádný, kromě tátových, když to někdy přemýšlím. No a táta dělá ty projekty takový s těma filharmoniema a tak, co tomu říkáte? Projekty s filharmoniema? No tak já si myslím, že to, co jsem vždycky slyšel, tak to bylo fakt dobře udělané. Přišlo mi, že tátovy melodie na to dost seděly. Člověk by to do něj neřekl. No, jasně. Mně se to vždycky líbilo. Nevím úplně, jak tomu nemůžu dát úplně odborný asi názor. No tam není potřeba odborný, stačí, že se vám to líbilo. To je daleko důležitější, než kdybyste měl nějaký odborný, ale... Kupte si lístky, přijďte na koncert. Ne. No tak to je daleko důležitější. A druhá věc je i to, že s ním můžete dělat ty klipy, to je taky pozitivní známka. No tak... On je skoro až vyžaduje, takže to já v podstatě musím dělat. Jo. No dobře, ale on je vyžaduje a na druhou stranu vám do toho nemluví, ne? To ne, no. Naštěstí. No tak to je velká podsta, že jo? No to je rozhodně, tak věříme, to je fajn. No tak nejen věří, ale že si rozumíte v tom vkusu, ne? No, to jo. To se jako víceméně myslím. A co říká na tu muziku vaší? No tak já mu to vždycky ukážu až hrozně pozdě. On vždycky tvrdí, že bude poslední člověk, co se o tom dozví, ale tak já mu to nechci vnucovat. Ale vždycky, když něco slyší, tak no zatím na to nebyl žádná špatná kritika. No, občas řekne, že jsem mohl smíchat, jako hlasy by mohly být výš, kytary níž a taky věci. Ale jakože celkově to většinou ocení. No tak to je hezký, když si takhle s tátou můžete popovídat o něčem, co je tak podstatný ve vašich životech. To je docela cenná věc, ne? No rozhodně, no, tak my jsme schopni tak jako nepřetržitě se o tom bavit až tak, jako, že to je občas i problém jako doma. Když se vrátím, že z ničeho nic, tam jsou dva takový prostě. jo. Dva, který jsou do toho tak zahryznutý. No a každý samozřejmě má tu svoji pravdu, že jo? No tak bodej, no, tak to tak musí být. No a budete žít tady asi, nebo nevíte? No teďka asi, pokud mě nevykopnou po Brexitu a takových věcech, tak asi jo. Jste nervózní z Brexitu? No, jako já nevím, jestli má být nervózní. Člověk jako neví, co si o tom má myslet, když to neví, oni vám nedávají žádné informace o tom, ono se nic neděje. Takže... No, tak ona jediná informace je, že se neví, co bude. No. Mě to v podstatě uklidňuje, protože to znamená, že s tím nemůžou začít. Tak nějak to je. David Žbirka! Já vám, moji milí diváci, nejen přeju všechno nejlepší a úspěch ve Velké Británii, ale děkuji vám, že jste sem přišli a těším se s vámi, moji milí hosté, zase někdy. Nashledanou.